Tak už bylo řečeno, Bible obecně se k homosexualitě vyjadřuje příležitostně, neřeší tuto problematiku nějakým způsobem systematickým, jakože neřeší žádnou problematiku systematicky. A to, řekla bych, nový zákon primárně v reakci na tehdejší společnost. Protože tehdejší doba neznala rozlišení mezi homosexuálním jednáním a homosexuální orientací. Když se podíváme do 19. kapitoly Matoušova evangelia v rozhovoru s učedníky o manželství a o celibátu pro Boží království, Ježíš mluví o lidech, kteří jsou manželství od narození nezpůsobilí, tedy mluví o eunuších. Pod tím si můžeme tedy představit lidi, kteří nejsou schopni žít v manželství, pravděpodobně kvůli své homosexuální orientaci. A pak tedy mluví o těch, kteří jsou učiněni eunuchy, to znamená, vlastně jsou, a má na mysli tedy primárně muže, jsou tedy jaksi zmrzačeni, pokud to tak nazveme, druhými lidmi. Známe to tedy především z harému nebo něco takového, že to jsou tedy lidi, kteří nejsou schopni sexuálního styku, protože jim v tom bylo tedy zabráněno uměle. Takže samozřejmě je evidentní, že ten biblický svět znal lidi, kteří nejsou schopni žít v manželství z hlediska nejspíš své homosexuální orientace. Ale neuměl to pojmenovat, protože to obecné přesvědčení bylo, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu, a že tedy všichni lidé jsou jaksi povoláni k tomu, aby žili partnerský život. Že Bůh, tak jak to tenkrát lidé poznávali, dokonce tedy stvořil člověka jako samce a samici. To znamená, že všichni mají tedy jaksi za úkol plodit další generace. Ježíš přichází tedy s tou, řekněme, novinkou zrovnoprávnění celibátního života, tedy života bez manželství a bez rodiny pro Boží království. Apoštol Pavel potom navazuje na Ježíše, na tohleto pojetí a prosazuje celibátní život, který ale je pořád chápán jako celibátní život heterosexuálního člověka. A homosexuální jednání v té židovské tradici, na rozdíl od antického světa, odsuzuje jako něco, co je, řekněme, důsledkem zhýralosti člověka. Když se podíváme na první kapitolu listu Římanů, tak tam vlastně můžeme na tuhletu problematiku narazit, kde to Pavel výslovně uvádí jako důsledek vlastně lidského hříchu. Kdy tedy lidé poznali Boha, ale nevzdali mu čest jako Bohu, ani mu nebyli vděční, nýbrž jejich myšlení je zavedlo do marnosti a jejich scestná mysl se ocitla ve tmě. Tvrdí, že jsou moudří, ale upadli v vlásnoství. Zaměnili slávu nepomíjitelného Boha za zobrazení podoby pomíjitelného člověka, ano i ptáku a čtvenovců, tedy řekněme, že se Pavel vymezuje proti idolatrii v uctívání tedy božstev v různých podobách. Proto je Bůh nechal na pospas nečistým vášním jejich srdcí, takže zneuctívají svá vlastní těla, vyměnili boží pravdu za lež
a klanějí se a slouží tvorstvu místo stvořiteli, on budiš veleben na věky. A tak dále pak říká, proto je Bůh vydal v moc hanebných vášní, jejich ženy zaměnili přirozený styk za nepřirozený a stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženami a vzplanuli žádostí jeden k druhému, muži s muži provádějí hanebnosti a tak sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svou scestnost. Protože si nedovedli vážit pravého poznání Boha, dal je Bůh na pospas jejich zvrácené mysli, aby dělali, co se nesluší. A tak dále, pak je tam tedy katalog dalších necností. Z toho tedy je evidentní, že Pavel se domnívá, že to, co jaksi ten antický svět považoval za přijatelné. Antický svět měl v tomto ohledu, pokud jde o sexualitu, jiná kritéria pro hodnocení toho, co se sluší a nesluší. A on tedy v té, řekněme, své vlastní židovské tradici to považuje za důsledek vlastně odklonu od Boha, za důsledek vlastně uctívání nepravých bohů a důsledek božího trestu, kdy tedy lidé, kteří jsou povoláni k heterosexuálnímu životu, tak vlastně sexuálně žijí s partnery stejného pohlaví. A jak jsme slyšeli, tak jde tedy především o muže. Samozřejmě antika znala i lesby, znala tedy i sexuální život dvou žen, ale to, řekněme, bylo vnímáno jako opravdu minimální záležitost v tom antickém světě a v tom biblickém světě vlastně se jaksi této problematice, pokud jde o ženy, věnuje ještě mnohem, mnohem menší pozornost. Takže vlastně nový zákon mluví a odsuzuje, zejména pokud jde u Pavla, mluví o tom, že je to důsledek hříchu, nebo že jsou to, jak si on říká, měkcí, podobně filoalexandrijský, jeho, řekněme, současník v Alexandrii, židovský učenec, tak to hodnotí jako změkčilost, jako něco, co se vlastně nehodí pro muže. Je dobře si uvědomit, že jde primárně o muže, protože sexualita a svobodná sexualita byla primárně v tom biblickém i antickém světě záležitostí mužů. Že nový zákon k tomu zaujímá negativní stanovisko, tak jako zaujímá negativní stanovisko, řekla bych, k sexuálnímu životu mimo manželství. Pavel odsuzuje i, řekla bych, to, co antický svět považoval za zcela legitimní, to je tedy sexuální jednání s prostitutkou. Prostituci odsuzuje, klade nový zákon, klade důraz na, řekla bych, sexuální život v manželství. Sexuální život tedy patří primárně do manželství, protože je výrazem společenství osob a je naplněním toho základního poslání, tedy biologického poslání člověka nebo lidí, mít další generace, tedy rozmnožovat život a vést ho k dalšímu rozkvětu. Takže to je jaksi ta novozákonní perspektiva, která vlastně nebere v úvahu to, že existují homosexuální jedinci z hlediska své orientace, že se takový prostě rodí. A pokud takový jsou, jak jsem říkala v tom Matoušově evangeliu, lze předpokládat, že prostě alespoň tedy
z těch Ježíšových slov Piline, že existovali lidé, kteří byli hodnoceni jako k manželství neschopní, protože to bylo základní poslání židovského člověka, židovského muže, založit rodinu a mít děti. Tak prostě to bylo vnímáno jako minorita. A dál se tato problematika neřešila. Ta otázka sexuality vzrušuje lidi, protože to je něco, co je v životě člověka důležité, co člověku skýtá potěšení a rozkoš a co je vždycky zakryto, protože je to intimní záležitost, co je tedy nějakým způsobem zakryto. A tím pádem to probouzí samozřejmě zájem a zvědavost. Ta biblická společnost ovšem byla nastavená mnohem ohledu jinak, než jsme nastaveni my, protože pro ně manželství byla primárně funkční záležitost zachování rodiny, zachování majetku, zachování budoucnosti daného společenství. Takže řekla bych, leckteré z otázek, které si klademe my a leckterá práva, která tedy reklamujeme pro toho nebo pro onoho, prostě pro biblický svět, by byla naprosto nepochopitelná. Protože život v tehdejší společnosti byl mnohem trsnější, mnohem náročnější, než aby jaksi byla věnována pozornost tomu, čemu my dneska, protože se nám dobře žije, tak věnujeme tolik pozornosti. Regulace sexuality existuje v každé společnosti, protože je to otázka přežití té společnosti. Zdaleka není ve všech společnostech poznamenána morálním hodnocením. Je to prostě otázka toho, jak je ta společnost nastavená, protože reprodukce je pro dané společenství tím základním momentem přežití do budoucnosti. Takže řekla bych, že naše společnost, tedy teď mám na mysli náboženská společnost, je, řekla bych, na sexualitu zaměřená zbytečně mnoho. To je oblast, která by měla zůstat v rukou jednotlivých lidí a pokud nedochází k činům násilným nebo k činům, které vedou k dehonestaci, k deklasování, k sexuálnímu násilí, tak by měla nechat lidem právo, aby svoji sexualitu žili takovým způsobem, který oni považují za správný a který jsou schopni si ve svém svědomí zodpovědět. Z mého pohledu, to už se samozřejmě netýká nového zákona, z mého pohledu si nejenom katolická církev, ale řekněme, že to je ta církev, ve které žiju, si ze sexuality učinila téměř modlu a neustále řeší sexuální problémy, přičemž pro zdraví daného našeho společenství by bylo mnohem důležitější řešit jiné otázky, než otázky sexuálního soužití kohokoliv.
tam, kde existuje úcta k druhému člověku a tam, kde existuje, řekla bych, smysl pro obecné dobro, pro společné dobro, tam k sexuálním excesům a k nějakým zvláštním, řekla bych, problémům kolem sexuality nedochází a tam si taky myslím, že to společenství to zdaleka nemusí řešit. Bylo by na místě řešit mnoho jiných a zásadnějších otázek, než to, jestli spolu sexuálně eroticky žijí dva stejnopohlavní partneři nebo partneři před manželstvím a podobně. Protože prostě v zásadě církev pak vytváří vnitřní stigmatizaci těch lidí. A to si myslím, že je škodlivější, než když jsou, řekněme, daná jistá pravidla a je ponecháno na lidi, jakým způsobem jsou schopni je naplňovat.